utkání? Tak strašně těžký utkání. Samozřejmě takovéhle situaci, kdy jsme prohráli 3 zápasy a spadli jsme do skupiny udržení, tak samozřejmě dochází k určitému zklamání a je těžký získat rychle sebevědomí po těch utkání, kdy dostáváte spoustu gólů. Takže soustředit se na to, že musíme útočit, ale to současně musíme dobře bránit a musíme mít určitou jistotu v obraně, což proti mužstvu, který hraje na breaky, hraje takhle dobře bruslařsky vybavený, důrazný, vždycky těžký. Ne? Je dobrý to, že jsme se pokaždé dokázali vrátit do utkání. Je strašně důležitý, že jsme to utkání otočili a že ty hráči ukázali charakter. Jo? Co se týče své kariéry, oni na sobě můžou pracovat dál, ale většina z nich, kteří v tom zápase působili a to zápas rozhodli, tak to prostě jsou charakteroví hráči a to je dobrý, k takovým hráčům musí to mít. Já si nemyslím, že byla nervozita, určitý napětí, samozřejmě napětí, víme, do jaké situace jsme se tady dostali, jakým způsobem jsme se tady potýkali s těma výsledkama. Asi největší zklamání bylo utkání s Ruskem, kdy jsme si určitý naděje přesto dělali a dopadlo velmi špatně, tak já si myslím, že, a říkám to znova, hlavním cílem, a říkáme to od května, kdy jsme nastoupili k mužstvu, bylo zachránit to mistro světa a ten úkol jsme prostě splnili. No není uvolněnost, prostě není uvolněnost. Mužstvo, který je psychicky na ně, psychicky v problémech, tak prostě není uvolněný. Že? Je v křeči, dělá zbytečné chyby, nastřeluje kotouče do míst, kde by normálně nenastřelovalo. Že? Dělají se takové věci, které jsou problém, ale na druhé straně, když se takové utkání vyhraje, tak je to obrovská spruha. Ne? Prostě to se stalo, no. Tak se to prostě ten utkání se takhle vyvíjelo, tam prostě se nám nedařilo, my jsme měli šance ve druhé třetině odskočit na dovedení, samozřejmě když v tom utkání pořád prohráváte, musíte dotahovat, ten soupeř je jasně soustředěný na obranu a čeká na tyhle výpady, mají tam hráče, kteří to umí, tak o to víc musíte hrát pozorně a přesto vytvářet tlak, takže to je velmi složitá situace.